Aleš Kubíček. Aleši, legendární skvošista sportovního centra tady u nás na Fajne. Vyhrál si tento ročník nejtěžší soupeř. Řekni mi, kdo byl tvůj nejtěžší soupeř. No, asi David Juraň. S ním jsem hrál nejvyrovnanější zápasy, ale i Vláďa Jirka mi to hodně komplikoval v druhé části sezóny. Pokud se nemýlím, přibližně dvě kola před koncem ligy si už byl jasný vítěz? Nějak tak? Dá se říct. Měl jsem dobrý náskok. Že jsi to uhájil, jo? Účastníš se letošního, nebo dalšího ročníku, předpokládám. Přihlásil jsem se, uvidíme, jak to budu brát, ale zatím. Bereš to tak, že chceš vyhrát a obhájit, nebo? Ještě si nejsem jistý. Nebo utáhneš? Ještě to zvážím a mám těch turnajů hodně, zápasů i v jiných soutěžích v republikových, takže uvidím, jak začnu a rozhodnu se, co dál. Proč si myslíš, že jsi vyhrál tento ročník? Co vedlo k tomu, že jsi byl nejlepší? Trénoval jsi hodně, tak. Běhalo ti to nohy, ruka, hlava? Tak hraju pravidelně. Já myslím, že ta pravidelnost je u mě nejdůležitější. Chodím trénovat a mám těch zápasů hodně odehraných, jak tady v Ostravě, tak po jiných republikových soutěžích. A to je, myslím si, že je moje výhoda, ta vyhranost. Aleš, já ti děkuju, přeju štěstí do dalšího ročníku a uvidíme se. Tak jo, díky. Čau.